Teď se vracím do roku 1990, kdy jsem nastoupil jako úplný nováček, student na ČVUT, na fakultu elektrotechnickou. No a zároveň můj tatínek byl strojař a potřeboval nějakým způsobem ovládat přístroje, které v té době vyvíjel. No a on ten rok 1990 byl takový zajímavý, případně ten rok předtím, takže došlo k relativně velkým změnám a on odešel s týmem vývojářů do nové firmy Laboratorní přístroje Praha, teda do staré firmy, ale pro něj do nové firmy. No a ten tým těch elektroniků ovšem našel lepší možnosti, než se zabývat vývojem elektroniky pro laboratorní přístroje a medicínu a tak dál, protože vznikaly takové zajímavé aktivity jako sásková kancelář Fortuna a ta potřebovala systém přesných značek a tak dál, časových. Takže najednou se objevil mechanický vývoj bez jediného elektrikáře, no a já jsem byl v prvním ročníku, potkal jsem se s kolegou Petrem Porazilem, a tak jsme se postavili před problém, jak teda těch asi 5 elektrikářů, kteří odešli, nahradit. A tím pádem já jsem většinu věcí vlastně se musel naučit dřív sám, než jsem se učil v té škole, protože jsem je potřeboval skutečně řešit. No a v té době vznikaly tady ty přístroje, což už byla z pohledu mého tatínka asi druhá, třetí generace kapalinových chromatografů, což jsou zařízení, která, dostanu se k tomu potom později, umožňují vlastně změřit nějaké poměry látek, koncentrací v různých kapalinách. Používá se to od analýzy aminokyselin, která může zachránit malé děti, třeba když mají problém s metabolismem, přes sledování píce kravám až po různé detekce drog nebo případně zjištění původu vína a tak dále. Je to něco takového, jako elektrikář má osciloskop, tak v podstatě chemik má chromatograf. No a bylo potřeba teda navrhnout ty přístroje, do nich bylo potřeba naimplementovat nějakou elektroniku, bylo potřeba naimplementovat takové funkce, jako třeba počítání logaritmů, protože tam se počítá, když se počítá absorbance, tak jsou tam logaritmy, řídit motory a td. No a potíž byla, že jsme v té době byli opravdu velmi chudí, takže jsme si nemohli dovolit použít nějaký větší procesorový systém, který by měl k dispozici kompilátor C-čka. V té době v podstatě v těch vestavných zařízeních jediná věc, která byla k dispozici, byla 8051 od Intelu, takový 8-bitový procesor, který rozumně na sobě měl 128 bajtů paměti a zvenku šel rozšířit na 32 kilobajtů, dejme tomu ramky, 32 kilobajtů nějaké EEPROMky, která se vždycky musela smazat ultrafialovým světlem a tak dále. No a my jsme potřebovali takovéhle přístroje řídit, a zároveň jsme chtěli z nich sbírat data, protože tam se jedná o to, že potřebuje nějaký záznam v čase a v tomhle případě teda se jednalo o relativně malé datové toky, 25 vzorků za sekundu, to není žádný velký problém, takže ta komunikace mohla být relativně pomalá. Ale bylo potřeba teda zařídit, aby jsme tam měli kompletně tu elektroniku, firmware, řízení motoru a plus nějakou tu komunikaci. No a teď jaké možnosti byly? Potřebovali jsme, aby nám ten vyhodnocovací systém teda běžel v té době na klasickém PCčku, na kterém nám běží pravděpodobně DOS. Zároveň, protože od toho DOSu nemůžeme předpokládat nějaké dobré časování a tak dál, tak jsme chtěli mít tu možnost, aby třeba jeden ten přístroj mohl druhému poslat příkaz, že má odstartovat tu analýzu a tak dál, bez závislosti na tom zpoždění přes ten software na PCčku. No a proto jsme chtěli ten systém, aby nebyl jenom s dotazováním, kdy vlastně ten počítač se dotazuje těch zařízení postupně jednoho za druhým, ale aby ta zařízení mezi sebou mohla fungovat. No a já už jsem v té době i na střední škole si trošičku prohlížel, jak vypadá takový vysněný protokol I2C. Žádný hardware jsem k němu nebyl schopný sehnat, takže jsem vymýšlel, jak bych si to I2C naimplementoval z řady 7400 řadič.
Ale ono to I20 zase není tak výhodné na potom tahání na delší vzdálenosti a zároveň teda v té době byl sériový port, to byla také jediná periferie, která na té 8051 se pro komunikace byla. No a logickým řešením bylo zvolit linkovou vrstvu, tou fyzickou vrstvu RS485, což je diferenční dvouvodičové vedení, které má tu výhodu, že je velmi odolné narušení, používalo se v průmyslu a i se stále používá v mnoha aplikacích, takže to byla taková dobrá volba, co by šlo použít. No a nad touto vrstvou fyzickou existovalo více různých linkových vrstev, například katedra řídící techniky, nebo té v té době kybernetiky, na kterou jsem chodil, tak byla součástí Profibus konzorcia a Profibus CZ, ale přestože jsem jim později pomáhal vlastně vůbec rozchodit ty obvody Profibusu při spojení s nějakým embedded procesory a tak dál, tak protože ta specifikace byla jejich tajemství, tak jsem ji nikdy do ruky nedostal. No ta, a zároveň jsem věděl, že pokud budeme používat Profibus, no tak tam budou patenty a budou nás žalovat a tak dál, což se mimochodem později i ve škole stalo, že nám tak jeden projekt zničili. Takže jsem si říkal, no tak Profibus to není dobrá volba. Zároveň Profibus vyžaduje cyklické dotazování všech těch jednot, nebo předávání si tokenu, práva vysílat mezi všemi jednotkami, které mohou být master, což znamená na těch jednotkách udržovat ten seznam toho pořadí a toho následujícího. A já jsem chtěl něco distribuovaného, znal jsem to I20, takže jsem uvažoval o nějaké arbitraci tak, jak funguje na I20. To znamená, že definujeme nějaký dominant recesiv stav, a na té lince potom, tehdy, kdy někdo vysílá tu dominantní hodnotu, v tomto případě logickou nulu, tak ten, kdo vysílá tu jedničku, pozná, že vlastně ho někdo přepral a odstoupí. Takže jsem chtěl deterministickou arbitraci, zároveň potom, co ta fáze té arbitrace proběhne, tak jsem chtěl mít možnost plnohodnotně push-pull komunikovat, aby ta frekvence mohla být vyšší. Měli jsme k dispozici teda jenom ty čipy Intel 8051, na nich byl ten jeden UART, ale co měl zajímavého, on k těm 8 bitům datovým byl schopný přidávat softwarově generovanou paritu. A dokonce měl i takovou vlastnost, že v té době, kdy jdou data s tou paritou nulovou nebo s tou značkou nulovou adresním bitem, tak nedocházelo k přerušení a naopak, když tam byla ta jednička, tak ten řídící symbol vedl k tomu, že se ten procesor přerušil. Takže to pro nás byla naděje, že v té době, kdy se budou počítat nějaké řízení motorů a tak dál, takže nemusí trvale docházet k přerušení těmi znaky, které jsou určené ve zprávě pro nějakou jinou jednotku. Takže se mi líbilo to, že tam mám k dispozici teda ten D8, že, což je 9. bit, když indexuje od nuly, tak jako Stallman. Takže tam máme start bit, stop bit a ten 9. bit. No a teď v té době už vznikl obvod UART 82C510, kde vlastně Intel nabízel, jak tenhle adresní bit používat z tohoto čipu. V té době jsme ho ještě neměli. Ale rozhodli jsme se, že to teda zkusíme využít. Ten rámec je bohužel teda na 8 bitů, kódujeme do 11 bitů, protože tam potřebujeme start bit, stop bit, je to asynchronní komunikace. No a dohodli jsme se, že ten náš systém bude fungovat tak, že když je teda ten 8 bit na nule, tak to jsou data, a když je na jedničce, nebo 9. bit, no, bit číslo 8. Když je na jedničce, takže se jedná o řídící znaky. A rovnou, aby jsme mohli adresovat, tak se rozhodlo, že ty kódy od nuly do stovky budou vlastně přímo ty řídící kódy, ty adresy, kterými adresuju ty jednotlivé jednotky, co na té síti budou. Nulu jsem se tenkrát rozhodl použít jako broadcast pro vyslání informace všem. A potom krátký rozsah od těch 7,5 hexadecimálně do 7F hexadecimálně jsem se rozhodl použít pro nějaké řídící symboly. A zajímavost taková je, že hodnoty nad 8.0 hexa, či ty, které mají ten 7. bit nastavený, tak jsou použité k tomu, že jimi může ten, kdo v danou chvíli je
obsadí tu sběrnici, tak může informovat zase všechny ostatní o tom, že ta sběrnice je volná. Takže k tomu, abych věděl, jestli je sběrnice obsazená nebo není, tak stačí sledovat jenom byty 8, 7. Jo? Jestliže ten první je jednička, tak sleduju, když ten druhý je nula, tak to znamená, že někdo obsadil sběrnici a ta sběrnice je obsazená, případně tam posílá nějaké příkazy. Když je ten druhý byt jednička, tak to znamená, že ten, kdo má tu danou adresu, tak se od ní odpojil. No a tím pádem mi vznikl takovýto datový formát, který v tom prvním bajtu vysílaném posílá vlastně rovnou tu cílovou adresu od nuly do stovky. V druhém bajtu již bez nastaveného toho řídícího bytu vysílá cílovou adresu toho zařízení. V dalším bajtu se vysílá příkaz, který se má vykonat. A potom se posílají vlastní data a protože mám k dispozici řídící příkazy, tak vlastně nemusím vysílat tu délku. Takže nemusím se rozhodovat, jestli budu mít jednobajtovou, dvojbajtovou délku těch dat, protože já ta data rovnou začnu posílat a na konci je ukončím jedním z těch speciálních symbolů řídících, kterým říkám, tady končí datový rámec a potom se odesílá checksum, nebyla to, dneska by to mělo být CRCčko nebo něco trošku pořádnějšího, ale na té 8051 se počítat klasické CRC16 v assembleru by bylo docela náročné, takže místo toho jsem to udělal tak, že jsem počítal jenom vždycky jako součet kumulativní sumu nebo kumulativní XOR s přičítáním jedničky, ten má trošku výhodu v tom, že se jim dá vydetekovat, pokud se nějaký byte ztratí. No a ty řídící konce těch rámců umožňují v některých případech říct, zaprvé, že ten rámec jenom končí, ale také v některých případech je dobré, když je to rámec, který jde jenom jedné stanici, tak si požádat rovnou o potvrzení. Takže když je to ten ARQ, acknowledge request, tak se předpokládá, že na to do doby vysílání tří znaků musí ta stanice, která ten rámec přijme, odpovědět jenom tím ekem. A tenhle acknowledge ten provádí přímo v přerušení v té stavové mašině té komunikace, takže může odpovědět rychle. Zároveň pro ladící účely tam ještě byl přidaný mechanismus proceed request and acknowledge and proceed request, kdy se předpokládalo, že za tím prvním rámcem mohou být další rámce, ve kterých může komunikovat buď to ten iniciátor té komunikace k těm zařízením, nebo to zařízení zpátky. Takže takové ty příkazy, jako chci teď vyčíst kus paměti, tak neprobíhaly tak, že by se čekalo, až někdy časem to zařízení odpoví, ale tady se předpokládalo, že pro ta ladění je možné odpovídat okamžitě. No a tady je teda znovu ten seznam těch jednotlivých hodnot s tím nastaveným devátým bitem, či do, když je to jenom 1.0.0, či jednička na osmém místě, tak je to ta adresa, adresuji všem, od 1.0.1 do 1.6.4, je to těch 100 adres těch cílových zařízení, tady je to ten, je speciální informace, nevím, komu adresuji, nevím, co to je za rámec, jenom je vím, že je to začátek rámce, to se využívá třeba při nějakých odpovědích. Potom tady je konec rámce, ten acknowledge and potvrď mi to, že si rámec přijmul, proveď nějakou operaci ladící, proveď operaci potvrdí a potom samé jedničky říkají, že došlo k něčemu špatnému. No a další je teda tenhle ten rozsah, který říká, že se jedná o ukončení a případně 1FF je vlastně ukončení i s uvolněním sběrnice a vyhlášením chyby. No a díky tomu potom je možné sestavit jakoby ta jednotlivá sezení, ty sešny nebo ty přenosy nějaké té skupinky těch rámců, kdy na začátek dochází k arbitraci a právě ta arbitrace, aby byla plně deterministická, tak je udělaná tak, že každé zařízení si vezme svoji adresu,
vyšle dominantní nulu, na té se sesynchronizují, což je možné na sériové lince poslat jako break charakter. Přerušení nebo break, já to budu radši říkat break charakter. A potom odpočítá si dobu vždycky podle dvojice bitů ve svojí vlastní adrese, po kterou je na té lince neaktivní. A v další fázi zase vyšle ten puls aktivní a potom zase neaktivní část podle bitu, nejdřív podle bitu 0,1, potom podle bitu 4,5, potom podle bitu nižších, čiže to jsou 3,4 a potom a nakonec 0,1. Prostě pošle se takhle sekvence, která je jednoznačná ke každé cílové adrese, nebo ke každé adrese toho zařízení, které se připojuje. A tím pádem tady máme jistotu, že na konci tohohle z toho cyklu opravdu tu sběrnici vlastně jen jeden. Protože ten, kdo vysílá v danou chvíli ten recesivní stav, tak ví, že a někdo jiný vysílá dominantní, tak si najde ten rozdíl na té lince, dojde k tomu mechanismu wired end. Ten, kdo má ten dominantní stav, tak ty ostatní přetlačí a výsledkem toho je, že i když budou všichni naráz se snažit na tu linku něco poslat, tak na konci zbyde právě jeden, ten s nejnižší adresou. No a potom teda si tam vyšle tu adresu cílovou už na té plné frekvenci hodin a dál si vysílá svoje data. Případně je tam může být i ta přímá odpověď od té druhé stanice a na konci to své sezení, to získání toho média uvolní tím, že vyšle tu svoji adresu s tím nastaveným bitem číslo 7-8. Díky tomu, že na konci toho svého každého přenosu vysílá znovu tu adresu svoji při uvolňování, tak všichni ostatní si mohou spočítat rozdíl svojí adresy proti té adrese, kdo tu linku v danou chvíli uvolnil, takže mohou napočítat ještě na začátek si nějakou prodlevu, která postupně umožní, že ta linka je zatěžovaná těmi zařízeními postupně za sebou. Tohle funguje dobře do 16 zařízení, když těch zařízeních budeme mít těch 64 nebo 100, tak tam už převáží jenom ten determinismus. Ale do 16 zařízení dokonce se nám tady objevuje i rozdělení toho pásma na té lince. Jasné je, že tato činnost něco stojí, takže tady je spočítané, jak to bude vypadat na té lince pro 10 uzlů, kdy budou očísované 1 až 11. Všechny se budou snažit naplno vysílat. Ta rychlost by mohla být vyšší, ale protože jsme na to neměli specializovaný hardware, tak byla posazená na 19 200. A pro zprávu délky 256 bajtů, to znamená, že těch 10 zpráv se vyšle za 1,6 sekundy. A když si spočítáme teda, jak moc nám tady nabývá ta komunikace díky té arbitraci, tak pro takhle dlouhé zprávy tam máme 10% teda overhead, ten přesah, s tím, že když budeme počítat i start bit, stop bit a ten řídící bit jako overhead, tak se dostáváme na to, že tu linku využijeme teda jenom na 50%, ale to každé využití sériové linky tenhle problém v zásadě má. Ano, pro 8-bajtové zprávy, když to porovnáme s Kenem, tak tam ten nadbytečné informace je opravdu mnohem víc. Tady máme 300% navýšení proti těm čistým datům a s těmi startbity, stopbity 550. Takže je vidět, že ta komunikace není dobrá na posílání těch velmi krátkých zpráv, jako se posílají na Kenu. Na druhou stranu, v tomto případě ta arbitrace probíhá na 11x pomalejší rychlosti, než na které probíhá ta další komunikace. Když se podíváte na Ken FD, tak to na tento nápad přišlo o nějakých 10 nebo možná 15 let po nás. Jo? No a další chyba, kterou Ken FD nevyřešilo, když ten protokol byl zaváděný, to rozšíření té Ken sběrnice, kdo zná automobilové sběrnice Ken, tak tam byl problém, že stále jel v tom dominant recesiv režimu i na té vyšší datové frekvenci. Takže tam jsou problémy s odrazy
a vlastně to moc dobře na delší vzdálenosti nechodí. Později se to v dnešní době snaží trochu vyřešit tím, že přidávají signál Integrity Improvement budiče Kenu, které potom, co přejdou vždycky z toho dominantní stavu do recesivního, tak ještě na chvíli připojují jakoby odpor, snižují impedanci toho vedení, aby zrušili případné odrazy. Jo. A dobře to řeší až teprve Ken XL, které má ale zcela jinou fyzickou vrstvu, to je teď poslední 2-3 roky, dejme tomu standardizovaná věc akorát teď. A tak už to řeší tak, že teda udělá tu arbitrační fázi Kenovou a potom přechází na ten push-pull režim. Takže byli jsme o nějakých 25 let napřed, ale ono se to tak moc nepočítá. No. Nad touhle s tou spodní vrstvou, která je nám schopná přenést rozumně zprávy od toho jednoho bajtu, dejme tomu, do jednoho kilobajtu, což mimochodem Ken XL také postupně, Ken přenáší 8-bajtové zprávy maximálně, Ken FD maximálně 64 a Ken XL jde do 2 kilobajtů. Takže zase byli jsme přibližně tam, kde je to Ken XL, akorát, že díky tomu, že jsme si nemohli dovolit vlastní hardware, tak na výrazně nižších frekvencích. No a na touhle spodní vrstvou je postavených několik dalších úrovní. První z nich je Network Control Messages, nebo services, skupina příkazů, které umožňují například vydetekovat zařízení, zjistit jejich výrobní čísla. V případě, že ta zařízení nemají přiřazenou adresu, tak podle těch výrobních čísel je možné jim jednoznačně ty adresy určit, takže i když připojíme nové zařízení, které ještě tu adresu nemá, tak to vlastně není problém, protože jim můžeme takto tomu zařízení nějakou zprávou poslat, protože když jí dostane zařízení s jiným výrobním číslem, tak to pozná, že ta zpráva není určená pro něj. Takže rovnou na té stejné vrstvě se stejným formátem frameu máme vlastně něco jako je DHCP. Což je potom ta další vrstva, která je nad tím postavená, toho Dynamic Address Assignment, kdy můžeme ta zařízení takto dynamicky připojovaná měnit jim ty adresy. Tohle se používalo, když se to používalo k monitorování infuzních pump, které mohl někdo přenášet mezi sály a tak dál. Jo, jako v těch zařízeních, kde je ta sestava většinou stabilizovaná, tak se ty adresy uloží do těch zařízení a už potom se vlastně tahle služba nepoužívá. No a vyšší úroveň potom byl ULAN Object Interface Layer, což je mechanismus, který umožňuje něco jako objektový slovník u Kenu přistupovat k těm jednotlivým properties, jednotlivým parametrům toho zařízení. A ta vrstva je postavená tak, že má plnou introspekci, ale protože zase ta komunikace je pomalá, tak nechceme přenášet datové typy a délky těch typů v každé zprávě. Takže pokud posíláme zprávu, která má nastavit nějakou hodnotu, tak si nejdřív zjistíme, jak to zařízení vypadá a potom už pošleme jenom 16-bitový identifikátor, případně nějaká metadata, když se třeba jedná o pole, tak o který index nebo o který rozsah indexu se jedná. A potom už jdou jenom ta samotná data bez jakýchkoliv typů. A v té jedné zprávě je možné takovýchto nastavení těch jednotlivých hodnot provést víc. Takže díky tomu, že se nám jednou podaří naarbitrovat, tak potom už můžeme těch přenosů provést víc. Podívejte se na zase Ken Open, který vždy při každém tom přenosu v zásadě umí jenom ten jeden nastavení, jenom té jedné hodnoty. Takže tady to šlo s víc hodnotami a zároveň proto, aby bylo možné ty zprávy i přeposílat mezi několika segmenty, tak tato vrstva již není navázaná na ty okamžité odpovědi, také tomu zařízení může chvíli trvat, než tu danou informaci vypočítá nebo odněkaď přenese. Takže to zařízení na ten dotaz odpovídá zase svojí vlastní zprávou, kdy znovu si naarbitruje sběrnici a pošle ta data, když se ptáme na hodnotu. To, že tu zprávu přijalo to zařízení, to je věc té linkové vrstvy, či tam se dozvíme okamžitě, jestli ta zpráva došla nebo nedošla. Takže v zásadě, pokud nepotřebujeme číst ty hodnoty, tak ani ta zpětná zpráva jít nemusí. No a
ta délka rozumná těch zpráv je tak do těch 1000 bajtů. Ten identifikátor objektu je 16-bitový a v tom přenosu se teda nepřenáší žádné délky typy, když je to typ, který má pevnou délku. Jasné, že když to je řetězec, tak se tam musí přenést, kolik bajtů ten řetězec bude mít. No a vzhledem k tomu, že každá ta odpověď zase v sobě nese ten 16-bitový identifikátor, případně pokud je to část spole, tak i ta metadata, tak vlastně ať nám ta data přijdou v jakémkoliv pořadí, tak když máme model toho zařízení, tak dokážeme určit, co za data nám vlastně přišlo zpátky a správně podle toho nastavovat ty hodnoty. No a teď, kde se ten protokol uplatnil, byl otevřený od svého začátku. Vlastně já jsem ho dokumentoval ve své diplomové práci potom, protože jsme ho propůjčili i vlastně škole a firmě Magneton, aby přes něj mohla nastavovat jednotky řízení motorů vznětových přestavených na zážehové pro autobusy na zemní plyn. Takže s tímto protokolem, vlastně to jsem jinde ani neuvedl, jezdilo i množství autobusů, tam se používal jenom k tomu monitoringu teda a nastavování. No a zároveň teda ta naše zařízení z začátku byla podporovaná jenom v režimu sběru dat komerčním softwarem Data Apex, ale když jsme ta zařízení dodali na přírodovědeckou fakultu, tak tam byl profesor Jindřich Jindřich a tomu se ta DOSová aplikace moc nelíbila, takže si začal hrát v Delfách a protože naše přístroje měly kompletně otevřenou dokumentaci a ten protokol jsem byl také otevřený a zdokumentovaný, tak začal pracovat na softwaru, kterým by vlastně udělal systém pro sběr dat a vyhodnocování těch chromatografických dat si pro sebe. No a tím pádem my jsme mu začali platit a já jsem s ním spolupracoval, je trošku kuriózní, že já jsem vymýšlel ty algoritmy, jak to počítat, ty chemické, a naopak on spíš implementoval to GUI. Jo? Což, ale hol, tak se to sešlo. Vymysleli jsme i formát datový, který umožní 20 let stará data přečíst v novém, v poslední verzi toho softwaru a tak dál, i když jsme mezi tím přidávali různé fieldy a tak dál. No a jeden z mých studentů používal systém na 485 na dotazování a později dospěl k názoru, že právě to dotazování zabírá tolik času, že oni i při těch jednotkách, které řídí nějaké ty věci v zemědělství, takže by potřebovali to přejít na ten multimaster systém, kdy opravdu se data posílají jen tehdy, když je tu zprávu z té jedné jednotky na druhou potřeba dodat. No a potom i byl využitý ten protokol na naší katedře, když se rozhodovali, co by vlastně použili na domovní automatizaci a zjistili, že všechny ty protokoly, kde jsou v těch různých konzorcích, takže jsou natolik patentované, že je použít nemohou, že by to bylo drahé. Takže zkusili ten náš projekt využít k tomu řízení domovní automatizace, kde já jsem i dopsal nějakou další vrstvu, která umožňovala s tím pracovat nějak lépe. Tak, tady to je, jak vypadá takový klasický chromatograf, takže tady máme nějaký nástřik určitého pevného množství látky, pumpu, tu můžete vidět na stánku, ta čerpá nějakou nosnou fázi, do které se vloží kousek té neznámé látky a pak ta látka prochází kolonou a tady já to zjednoduším tak, že by mě za to každý chemik zastřelil. Tady prostě ty malé molekuly tím silikagelem prochází rychleji, propadávají rychleji a ty velké těm se nechce, takže propadávají pomaleji. Ano, správně bychom měli mluvit o nějaké absorpci a tak dál, ale já to takto zjednoduším. Tak, tamhle máme fyzika, doufám, že se moc nezlobí také. No a díky tomu se nám rozloží ty jednotlivé komponenty té neznámé směsi v čase, no a potom už stačí nespecifický detektor, který například oddetekuje každou aminokyselinu nebo každou nějakou látku, jako je aceton, benzen, toluen a tak dál, stejnou odezvou, ale protože ona přijde v jiném čase, tak my vlastně z těch ploch, těch píků, těch špiček můžeme spočítat tu hodnotu. No a jak vlastně nad tím ten systém vypadá dál? Tady máme nějaká zařízení, ta zařízení mají teda ten svůj hardware, potom mají nějaké řízené stavy a sledované stavy, k ním existuje nějaký ten slovníček pro ty objekty
A přes ten komunikační ovladač se potom dostává tahle informace, že se k tomu dá přistupovat. No a na druhé straně máme třeba ten řídící systém, třeba ten Chromulan, a ten zase funguje takovým způsobem, že si ke každému tomu zařízení, když tam najde nové zařízení, tak si k němu vytvoří model toho zařízení a zjistí si, jaké, pod jakými čísly, jaké ty hodnoty nebo jaké proměnné v něm jde nastavovat a číst. No a díky tomu potom už vlastně na té vyšší úrovni manipulujeme jenom s těmi, vlastně s tou cache nebo s tím obrazem toho zařízení v té paměti a v datových strukturách toho programu Chromulan a tím vlastně manipulujeme s tím zařízením. No a dokonce ten Chromulan, kromě toho, že umí řídit celé ty analýzy a tak dál, tak protože některé ty operace na těch přístrojích byly složitější, tak dokonce v sobě měl interpreter Pascalu, kde si zase bylo možné napsat příkazy, kterými bylo možné s těmi zařízeními i něco na uživatelské úrovni provádět, přitom jinak ta aplikace je celá otevřená. No a těch zařízení vzniklo několik generací, tady už je třetí generace elektroniky pro naší pumpu, která už byla postavená ne na 8051, ale na 32-bitovém ARPMu Cortex M3 LPC 1768, je to správně. No a z textového režimu na dvouřádkovém displeji jsme přešli na grafický. V pozadí je zase open sourceová knihovna naše, kterou jsem s jedním svým studentem, v té době už absolventem, psal pro systém infuzních pump. Takže zase tohle je grafika, která může běžet na PCčku, na Dotemsu a i na takovýchhle malých embedded zařízeních bez operačního systému. Je potřeba si uvědomit, že kvůli ceně jsme tady dali to levné LPC 1768, či 64 kB ramky. V tom jsme potřebovali nějaký časový program, komunikace, grafiku, editování programu časového a tak dál uživatelem. Takže ono bylo potřeba to napsat docela optimálně. No a tady je již celá sestava té naší třetí generace, kde vidíme zařízení toho z autosampléru, nějakého čerpadla, to bude toto, detektoru, termostatu, kolon a vedle nám běží tady již Chromulan přeportovaný do Lazarusu, takže běží skutečně i na Linuxu, i když, jak říkám, většina těch uživatelů ho používá stále na Windows. Mimochodem tady v ústavu doktora Holého u OHB těch našich sestav běží asi 10. No, takže a běží se i k poslední verzi softwaru, jde připojit to první zařízení, které jsme dodali v roce 92. Takže podívejte se na to, jak to vypadá u těch komerčních systémů. Tam přišli, skončila XPčka a v dnešní době vím, že třeba v Americe firma, která je velmi bohatá a přesto pořád používá XPčka, protože ten software drahý na ty své přístroje nedostane. Náš protokol je otevřený a ještě ke všemu software teda je portovatelný na všechno. Toto už je složitější zařízení, ve kterém je asi 7 nebo 8 těch zařízení propojených touhle komunikací. Je to analyzátor aminokyselin, takže jeden čas každé narozené dítě v Čechách bylo testované tímto analyzátorem, aby se zjistilo, jestli nemá metabolickou poruchu, která když se chytne včas, tak se to vyřeší nějakou substitucí a když se nechytne včas, tak ten vývoj je katastrofický. Pro zařízení třetích stran, kteří nepodporovali teda přímo ten digitální výstup z těch jejich zařízení, tak jsme přidali i takovýhle převodník analogově digitální, který běží na 10 hercích nějakých 20 bitech a ta data zase nám posílá tou naší komunikací, takže je možné ho zapojit do toho našeho systému. Tady je již rozložení, kde ta zařízení slouží ve světovém měřítku, v Evropě, no a v Čechách jich je také pár, takže jsem to tady zvětšil, protože jsme zde. No a protože ten systém byl otevřený, tak i ten můj kolega
Petr Smolík ho začal využívat a začal ho používat v dojírnách, případně v chovech vepřů, k různému otvírání vrátek, vážení, nasypávání, směsi a tak dál. Tady je už řídící jednotka, která sleduje pohybovou aktivitu krav. Ta vlastní komunikace bude tady tenhle ten obvod, kde je ten budič a z něho povede pár drátů tady k tomu LPCčku. No a tady už vidíme stáj. Výhoda je, že ta 485 umožňuje teda na ten, tu jednu dvojici drátů přilepit těch zařízení velké množství a zároveň chodí na 300 metrů. Takže se to v těch stájích a tak docela hodí. Tady už je karusel do jírny automatické krav a tady už je ta technologie, která je na tomto systému postavená. A zde máme přehled, kde se v České republice, na Slovensku, v Polsku a možná ještě někde dál tento systém s touto technologií, která vznikla jako open source v roce 1990, postupně se rozšiřovala. Je. Tady je nárůst kódu, je tady vidět, že v okamžiku, kdy jsme se spojili dohromady s tom úsilí s další firmou, tak vlastně byl nárůst a podařilo se nám víc toho kódu připravit do stavu, aby byl použitelný pro všechny. Takže výhody, je to multimaster, nízká cena toho propojování, volná topologie té sběrnice, protože na těch nízkých frekvencích v podstatě ty odrazy nevadí. Na těch vyšších je to push-pull, takže to zase trochu jako snese těch odrazů. Jasné, že kdybychom se chtěli dostat na megabity za sekundu a nějaké ještě větší vzdálenosti, tak by to chtělo linku a zakončení. Ale to ta 485 umožňuje, takže to není žádný problém. No a byla vybraná ta sběrnice teda pro i to řízení v těch domácnostech a tam ten je určitý problém, protože ta technologie umožňuje udělat si ten model a přes ten model komunikovat s těmi zařízeními, ale to má nevýhodu, že když potom jedno zařízení, když tam umře to centrální zařízení, které bude spojovat ta zařízení a testovat je a přenášet tu informaci o tom, třeba že jsme zmáčkli tlačítko na ta další, tak vlastně se nám stane to, co se nám stane, když si řídíme domácnost třeba Raspberry Pi nebo něčím podobným, prostě umře nám ten centrální prvek a nerozsvítíme si světlo. Takže pro tuhle technologii jsem rozšířil ten protokol o další command, těch tam můžeme mít až 256, takže není problém. A to byl command pro posílání vlastně jakýchsi procesních dat ve formátu channel identifikovaných identifikátor kanálu. Zase 16-bitové číslo a za ním ale následují v tomto případě jenom data. A je možné si říct, že když dojde k změně na nějakém tom objektu z toho našeho velkého slovníku získaného introspekcí, tak při nějaké události se pošle ta hodnota nebo případně nějaká konstanta pod tím nějakým číslem tohodle z toho kanálu. Takže výsledkem toho je, že stejně jako na Kenu, vlastně na ta čísla těch kanálů mohou být navázané akce v těch ostatních jednotkách. Zároveň si jde říct, že ta zpráva je buď to poslaná jen jednomu zařízení a pak tam můžeme mít teda i to potvrzení, anebo že je neadresně rozesílaná všem a potvrzení tam není a holce se bude opakovat, takže i pokud jednou vypadne, tak se moc nestane. Jo? Takže nám tady odchází, ono je to trošku složitější, protože tady je nějaká rezerva, potom tady může být nějaká rozšířená informace a potom je tam zase několik těch channel ID a k ním už ta jednotlivá délka dat. Tentokrát tam ta délka dat musí být, protože musíme být schopni přeskočit kanál, který neznáme a potom jsou tam ta vlastní data. Takže zase na jednu arbitraci já vlastně rozešlu všechna procesní data, která ti kolem mě potřebují. No a díky tomu potom je možné stavět jednotky, které se nakonfigurují, uloží si do své paměti vysílání, na kterých těch kanálech mají jaká data posílat, při jaké události. A vlastně, i když roztrháme tu síť doma jenom na jednotlivé vypínače a spojení se světlem, když se nám třeba
jeden pokoj odtrhne od druhého, tak ano, nebudeme schopni centrálně všechny ty pokoje vypnout, ale minimálně v tom jednom pokoji pořád nám ta technologie bude fungovat. Tady tohle je jednotka, která může řídit stmívání, myslím, 8 kanálů. Tady už je kompletní termostat, který může měřit teplotu, mít i časový program na týden, na měsíc dopředu, jde to do něj naprogramovat z počítače, anebo je možné teda to naťukat horko, těžko nějakým způsobem přes těch 6 tlačítek, co má. Tady je již aplikace, která umožňuje monitoring těch zařízení napsaná v Lazarusu, v Pascalu, v Delfách. Vidíme vlevo seznam zařízení, vpravo k tomu danému vybranému zařízení ten seznam těch objektů, které z něj byly vyčtené. Jak vidíte, jsou to nějaká i pole a tak dál. Tady vidíme podobnou aplikaci napsanou v QT5. Není to ta, za kterou škola sbírala peníze v rámci nějakého grantu. To skončilo všechno někde zavřené mezi ní a nějakou firmou, ale tohle jsem napsal potom se studenty jako open sourceovou náhradu, takovou hračičku, aby jsme si mohli trošku hrát. Co se týče toho driveru, tak původně ten kód na tu 8051 byl velmi silně optimalizovaný kód napsaný v assembleru, který běžel jako vlastně paralelní vlákno v přerušení. Bylo to docela složitě napsané, aby se to podařilo vyřešit v těch co nejkratším čase a mezi tím na tom zařízení v jiných přerušeních mohlo běžet řízení motorů, sběr dat z těch různých AD převodníků a tak dál. Na PC existovala verze také napsaná v assembleru, která také vlastně přepínala v době, kdy přišlo to přerušení se na jiný zásobník a tam jakoby paralelně běželo to vlákno realizace toho, z té stavové mašiny toho protokolu. Jasné je, že do operačních systémů takovýhle přístup přepsat nešel, protože buď to bychom museli mít real-timeová skutečná vlákna, no a v přerušení přehazovat zásobník jako na Windows nebo na Linuxu, to není dobrý nápad na nějaký jiný. Takže tam je to vyřešené přes takový šikovný systém stavových mašinek. No a ta obecná C-čková verze tak podporuje jak sériové porty, jak PC-čkový na motherboardu nebo na ISE, na PCI, PCIe, tak ten historický čip přímo určený pro tuto komunikaci Intelem. Potom Oxford Semiconductors čipy, které mají tu 9-bitovou komunikaci také velmi dobře podporovanou a pak teda ty LPCčka pro embedded zařízení. A podpora operačních systémů je GNU Linux. První verze běhala na nějakém jádře 1.2 něco. Jo, v současné době jsem dělal poslední úpravy, aby zůstala kompatibilita přes všechny ty verze až do verze nějaké 6 a něco. Ze stejných zdrojových kódů se nám podařilo nakompilovat i driver do Windows, s tím, že je tam nějaká vrstva, která obaluje PCI a USBčkové vrstvy, tak, aby v zásadě většina firm to dělá tak, že napíše Windowsový driver a snaží se udělat HAL pro Linux, tak tady to bylo opačně. Tady se v podstatě z těch Windowsů snažíme udělat prostředí, ve které nám chodí ten Linuxový kód. Nanutix byl nedávno portovaný, ten protokol a ty ovladače a potom běhají bez operačního systému na bare metal zařízeních, kterým my říkáme sysless, jako bez operačního systému, systémless. No a aplikační rozhraní do C-čka, do Delph, do Lazarusu, v C++, v QT-čkách a v Javě. No a zajímavé je, že ta vlastní vrstvička potom vyšší, už té objektové komunikace je napsaná tak, že ji můžeme provozovat i proti té assemblerové verzi C-čkem na 1.50 a pořád ta kompatibilita je zachovaná. No a tady už máme to, co je k dispozici. Nevím, jestli zbyl čas na ukázku. Zbyl dokonce? No to mě udivuje. Já jsem známý, že přetahuji. Takže se tady můžeme podívat. Tady mám zařízení. V tuhle chvíli mi běží na počítači zkompilovaný ten driver, je to USBčkové zařízení, takže plug and play automaticky pozná, že je to zařízení, které obsluhuje tento driver, ten se natáhne. Když si teď napíšeme UL, OI, tool a necháme si seskenovat prvních 20 adres, takhle hloupě, tak tady vidíme, že tady máme ten převodník. Když si řekneme, že chceme se ho zeptat na to, či on má adresu 15, tak když se zeptáme 15, co umíš, pomlčka
o otazník, tak nám řekne seznam těch objektů, které přijímá. No a ono je možné buď to všechny ty objekty vylistovat, anebo si získat to IDčko jenom k určitému, tak my se tady třeba můžeme zeptat, jakou měří teďkon s analogovou hodnotu, nebo tady bychom se možná mohli zeptat na tlačítko, to by bylo taky docela zajímavé. Takže se můžeme podívat na auxual, když zmáčknu tlačítko, tak by to tam mělo být vidět. Takže takhle, auxual je 13, když zmáčknu tlačítko, tak je 12, tak asi se tam nějaký bit změnil. Jo? No, případně můžu monitorovat, jaká z toho jdou data. No a když to nechci dělat takhle z příkazové řádky, ale ono výhoda, když to vidíte takhle jednoduše, že to jde třeba seskriptovat, anebo zavoláte ty knihovní funkce a už můžete mít tu automatizaci. No a když to budeme chtít trošku složitější, tak tady už máme QT-čkovou aplikaci, kde si takhle cvaknu. Tady vidím všechna zařízení, tady jich teda moc nevidím. No. Tady vidím to jedno, cvaknu si a tady už vidím k němu všechny ty hodnoty, které v něm jdou nastavovat. Jo. Takže tady třeba ty Chanel A, tady bude a Chanel B, ty budou asi nejzajímavější a tadyhle budou v plovoucí řádové čárce hodnoty, ty se budou trvale měnit, když bych teď udělal refresh, jaké tady převádíme analogové hodnoty. Takže to je jedna možnost, případně můžeme použít aplikaci, tadyhle mám tu v Lazarusu, ne, nemám tu, tady nemám teď konc připravenou, ale mám tady celý náš systém, čili toto je systém, který kdybyste si kupovali, která už v dnešní době silnějším diode array detektorům, tak zaplatíte třeba 250 000 korun a tady si ho můžete stáhnout zdarma. A on kromě toho, že teda umí vyhodnocovat ty analýzy, můžeme se podívat na data, když půjdeme do hloubky, jak vypadá ten datový model, tak ono těch informací tam je docela dost, jako aby to mohlo počítat, takže když já si tady dám ULOI root někde tadyhle, tak tady vidíme datový model, který, jak říkám, je částečně persistentní, uložený v těch souborech a částečně je v paměti vygenerovaný. Mimochodem, tadyhle najdeme někde model toho zařízení, tadyhle jsou devices a tady najdeme zase v tom objektovém modelu, tady najdeme, ne, to je termostat, který z nich je ten správný úlad, tadyhle. Takže tady už zjistíme to zařízení a když si tadyhle budeme do něj vrtat, když se podíváme na ty properties jednotlivého, tak bychom tady mohli třeba zkusit něco rozsvítit ledku. Auxual, aux, ne, to je aux, ne, to není, kde je tady nějaká ledka? Auxual, tadyhle jsou auxual. Takže tadyhle, když tam zkusím, třeba to je správně nastavené, možná, že to není nastavené správně, jo. FF nezná, 255. Ne, to není potřeba. Jo, to já to píšu do update interval, aha. Tak to jo, tam když si dám 2000 update interval a dám si OK, tak teď by mělo být platit, že když to takhle zmáčknu, tak každé 2 sekundy, jo, mění se to. Tak a když tadyhle napíšu, že chci zadat hodnotu novou, čekat, jestli to mě to tady dovolí, 255, ne, jo, rozsvítili se, ono to není moc vidět, oni jsou to sledky, vidíte, že teď svítí a když tady dám nulu, tak nesvítí. Ne, svítí stále, jo, ono se mi nepodařilo tam tu napsat. Ne, chci. Tak ne, tak asi jsou nakonfigurované nějak divně, nevím. V tuhle chvíli, co tam mám nakonfigurované, měl by to tam být. Nechce, tak možná, že není správně nakonfigurovaný vstup, výstup. No, to možná, očkrát, když si to cvaknu takhle sem, takhle si dám. Wow, tohle. Proč mi nechceš to smazat? Posílám to a nebo to posílám na špatné zařízení? Ne, to je LCD, tohle jste. Tak to možná něco dělám špatně. No, to je jedno. Tadyhle můžu přepírat směr. V každém případě teď, kdybych chtěl novou analýzu, tak pokud všechno bude v pořádku, tak si tady cvaknu, že chci novou analýzu. Nastaví se parametry tomu zařízení a měla by nám tady začít i data. A ona nám možná, jo, ona nám možná nejdou, protože se tady
Někdo? Jo, už nám tady hledou data. Tadyhle vidíte, že se nám objevila nová data, takže vidíme, jak postupně nám šumí data. Zároveň, když tady bych zmáčkl tlačítko, tak by tam měla přijít marka a rovnou se nám spustí analýza od času nula. Jo? Takže takhle může ta marka, může jít třeba z nějakého autosampléru, který nerozumí našemu protokolu. No a teď bych to zastavil a mohl si tu analýzu vyhodnocovat a tak dál, takže to je asi už dál si to umíte představit. No. Tak. Takže to je z mé strany všechno. Děkujeme. Děkujeme taky za ukázku. No a máme prostor pro vaše dotazy. Ak som správne pochopil, tak ten protokol je bezkolízny zo svojej podstaty, áno? Že tam nie je potreba riešiť žiadne kolízie? Je to collision resolution. Není to, no je to jakoby collision detects with collision resolution, by se tomu říkalo správne. No nebo collision avoidance, no môžeme tomu tak říct. OK. A skúšali ste ho niekedy aj s nejakým protokolom vyššej vrstvy, typu nejaký Modbus nad tým na tej R485, alebo... Ale Modbus v podstate není nic multimaster, jo, jako Modbus je nešťastná komunikace, takže s ničím sme to neskoušeli, prostě, protože my ty vyšší vrstvy máme vlastní, no. Ale jasné, že by se vyplatilo na to mít interface, třeba v dnešní době určitě by bylo zajímavé udělat interface do Silicon Heavenu od firmy Electroline, což je otevřený protokol na správu properties na jako velké ploše celého světa. Takže... A predpokladám teda, že ste asi ani nemali potrebu to skúšať potom cez nejaké, že RS485 na Ethernet prevodníky a dostať to do nejakej klasickej... To tam je vyřešený, ale jde o to, co tam chci dostať. Máme jednu možnosť, že je možné to API k tomu driveru protáhnout Ethernetem. To znamená, že potom nepřistupujete přímo k tomu driveru tady, ale přes Ethernet přistupujete k driveru na jiném zařízení. Ale řídí se to už přes TCPko a řídíte to jako těmi příkazy, které už odpovídají, protože ono tohle se úplně na ten Ethernet nemapuje. Jo? Tady potřebuju třeba proto, když chci ladit, tak potřebuju vytvořit jakoby rámec, kterým řeknu tomu zařízení, pošli mi data a zároveň v něm si potřebuju připravit v tom ovladači ten prostor na tu odpověď, která okamžitě přijde a pak mi to přijde zpátky. Takže ono jsem v té době taky o ISO 8 modulu nic nevěděl, když jsem to vymýšlel. Jo. Takže na tohle toto dobré není, ale ta vrstva už té objektové komunikace a ty kanály pro ty, ta procesní data a tak dál, tak ty už by nebyl problém posílat odkaďkoliv kamkoliv. Protože to jsou skutečně jako depaket tam, depaket zpátky někdy. Čili to už je mapovatelné na nějakou TCP/IP komunikaci celkem v pohodě. Lebo ako tam ja vidím veľký prínos toho, že OK, máte multimaster riešenie na R485, čo je väčšinou ten najväčší kameň úrazu tej 485, ano. Keď tam chcete mať veľa masterov, ale zároveň dnes je veľmi často potreba to potom delivernúť niekde po IPčku ďalej. Takhle, je otázka, jo, tady to je veľká otázka, my sme to nepotřebovali, pretože tá naše zařízení ako sú řízená väčšinou, že je tam jeden počítač k jednomu, ke dvom prístrojům a je to lokálne. Že? Takže vzdálenosť nejakú i na desítky metrů za sebe nebyl problém, takže to nepotřebujeme. Připojit to jde přes USBčko a td. Ale teď je otázka, jestli z této reprezentace, která je, posílá ta data přímo tím protokolem, který je tady, anebo jestli mezi to dát bridge třeba na MQTT nebo na ten Silicon Heaven nebo na nějakou vyšší úroveň, která už je vhodnější pro tu komunikaci po tom Ethernetu. Jo? Tady je prostor, že tam můžeme mít víc sítí, je možné mapovat ty sítě na něco dalšího, či šlo být oběma cestami. Jo? Nešlo by se dostat na ty ladící zprávy. Ladící zprávy a enumeraci těch zařízení na tom každém segmentu by musel řešit ten bridge. Jo, že tam by se muselo dohodnout s tím bridgem. Ale ta vlastní objektová komunikace, to je jako request response, který může projít přes jakýkoliv routování. Jde o to, co s tou zpětnou adresou. Kdybych ji chtěl, tak tam bych možná mohl se dostat do nějakých potíží. Ale ono standardně na té lince jsou ty adresy 8-bitové, ale je možné poslat rozšířenou adresu, která může mít až 32 bitů. Takže i třeba můžu poslat s cílovou adresou krátkou
ale tu svoji adresu mohou poslat jako dlouhou a potom arbitrační se používá ta lokální linková, ale může tam být vložená jakoby další síťová adresa. Jsou to jakoby obě dvě ty vrstvy, když se budeme dívat na Ethernet a nad ním TCP, tak tam vlastně máme dvoje adresy. Tady ty adresy nepotřebujeme dvoje, protože DHCP a všechno ostatní vyřešíme na té jedné úrovni adres, ale můžeme k ním přidávat ty, jakoby to číslo sítě. Jo? Jako šlo by to vymyslet. No, OK, děkujem pěkně. Jako, no, ale může to mít potíže, jako není to. Původně to ani nebylo na tu domovní automatizaci. Jo. Výborně, další dotazy asi nejsou, nevidím. Výborně, takže děkujeme ještě jednou. No.